Dobrý den, pojďme si společně aspoň pasivně zasportovat. Oceláři Třinec odehráli před reprezentační přestávkou dva vítězné zápasy. V domácím prostředí si vyšlápli na úřadujícího mistra z Plzně. Venku s přehledem zdolali Chomutov. Třinec v posledních čtyřech zápasech z Plzní budoval a navíc nastupoval do zápasu s velkými hráči, kteří nakonec byli u všeho důležitého v tomto utkání. Už při rozbruslení na sebe poutal pozornost komiksový Joker Polanský. Do sestavy se po dvou zápasech vrátil Martin Adamský a po třech měsících i Jakub Orsava. Já jsem se bavil s trenérem vlastně v pondělí, se mě ptal, jak to vypadá. Jsem teďka vlastně, že jsem třetí týden na ledě, tak jsem mu říkal vlastně, že mě to nějak neomezuje v pohybu takhle, takže je to dobrý, no. Říkám, že ale akorát jsem mu říkal, že tu fyzičku možná bych to nezvládl celý zápas nebo takhle. Tak mě tam párkrát prostřídal a zvládl jsem to, dalo se to. Opatrnější začátek jako první rozrazili domácí výjezdem uzdraveného Jakuba Orsavy, který možná příliš prudkou přihrávkou hledal třineckého Jiřího Joukra. Ten bránící hráč tam lehl, já jsem to možná mohl řešit sám, že jsem mohl vystřelit nebo něco tam vymyslet, ale zkoušel jsem to přihrát na poldu, no, ale bylo to dlouhý, no, a prudký. No. Mnohem citelněji pocítili hosté z Plzně tlak Třince v přesilové hře, kterou oceláři odehráli velmi dobře. Vypracované šance ovšem nedošly až do sítě Mensatorovy branky. Oceláři chtěli jít v tomto zápase do výhody jednobrankového vedení. Ve 13. minutě zakončoval akci obránce Linhardt a to se nelíbilo hostujícímu Dudovi. Po zásluze si za to šel sednout na trestnou lavici. Plzeň se do největších šancí v úvodní třetině dostala v 16. minutě, kdy hrála přesilovku 4-3. Domácí Hrubec si musel připadat jak ve voliéře. Pokus Josefa Straky skončil vedle branky. Pár okamžiků na to dlouho chystaná střela Martina Straky naštěstí pro domácí skončila na dobře postavené tyči. Osmělení hosté se v závěru třetiny ještě jednou dostali na dostřel, Novotný ale znovu narazil na pozorného Hrubce. Od začátku druhé třetiny si oba týmy vypracovávali více šancí a hokej se líbil ještě víc. Třinecký Zagrapan to zkoušel na Mensatora ve 23. minutě neúspěšně. Od 27. minuty hráli domácí hokejisté další přesilovku. V ní doslova sevřeli Plzeň s tiskem Pitbulla a pustili až 4 vteřiny po ní, když Adamský po spolupráci s Polanským pověsil puk za bezmocného Mensatora. Bez něho ty zápasy byly těžší, než jsem si sám dokázal přiznat. Já jsem, nebyla to chyba těch spoluhráčů, kteří přišli po něm. Já jsem prostě, každý ten hráč má výběr místa jiný, on má svůj specifický a já jsem na něho naučený tam, že mrknu, on je tam a nedokázal jsem se za ty dva zápasy přiblížit těm jiným spoluhráčům. A co bylo pro mě největší zjištění, tak jsem dělal chyby v obraně, protože tam, kde on brání perfektně, tam, kde on tou svou rychlostí to uhraje, tak tam já jsem najednou nestíhal a oba dva zápasy jsem skončil v záporných číslech, což je samozřejmě špatně. Oceláři byli při chuti a v těchto fázích zápasu doslova drtili úřadujícího mistra extraligy. V 31. minutě třinecký Joker Jirka Polanský ukázal, v jaké formě hraje komiksový hrdina ocelářů, když se vychutnával při Hrodákose. Vybral jsem si teď to nemyslím špatně, snad nejstarší obránce Plzně, tak na něho jsem si v brusářském souboji věřil, kdyby tam byl někdo mršnější, tak už bych musel zpomalovat a čekat na nějakou pomoc. Ale bylo to tím, že tam byl tuším Handlík a věděl jsem, že on je ze stoje a trošku brusím, to mi z začátku pomohlo a pak už jsem věděl, že mám trochu navrch, tak už jsem věděl, co s tím. V samotném závěru třetiny oceláři znovu zle dotírali, tentokrát na Machovského, který vystřídal Mensatora v brance Plzně. Bonková objížďka skončila na hokejce Růžičky, který neměl střelecké štěstí. Jen několik okamžiků na to pokoušel protrhnout střeleckou smůlu Růžička znovu, marně. Co se nedařilo, stále se střelecky trápícímu snajperovi podařilo se obránci Rótovi, který propasíroval puk za Machovského po třetí. Martin Růžička chtěl být střeleckou součástí tohoto utkání za každou cenu a takto v poslední minutě druhé třetiny znovu zkoušel ze své pozice. Střelecky se mu dařilo až v dalším utkání v Chomutově, ve kterém se podílel na vítězství dvěma brankami. Sympatické od plzeňských bylo, že hráli dobrý hokej navzdory nepřízní skóre. V závěru utkání měli několik šancí na vstřelení čestného úspěchu, ovšem domácí Hrubec šel neohroženě za třetí nulou v letošní sezóně.
Oceláři relativně v klidu odbránili poslední část zápasu a navíc se dlouhé minuty mohli díky vedení zdokonalovat v jiných herních činnostech než v útočení. Věděli jsme, že přeskupili útoky a že půjdou do tlaku, ale trenér na to upozornil, řekl, že nechce, aby jsme dávali další gól, nebo takhle, že nemusíme dát další gól, hlavně ať to uhrajeme, prostě takhle, jak to je, naučíme se bránit, což si myslím, že ten tým se do toho 52. kola musí naučit, jo, protože v playoff budete vést 2-0, nepotřebujete vyhrát 7-4, prostě musíte ten zápas vyhrát. A to si myslím, že je správně, že ten tým se to učí. A musím se to naučit já, prostě nechtít dát každé střídání branku, ale prostě jenom držet čas a hrát takticky. Jiří Polanský byl znovu hlavní postavou celého zápasu a svou roli odehrál i po jeho skončení, když jako odhalený Joker předal ceny nejpozornějším fanouškům, kteří v říjnu odhalovali komiksové postavy třineckého týmu. Líbilo se mi takový ten nápasný Joker, že má jakoby dvě tváře, že prostě aj když jde udělat nějaký zločin, tak ten zločin nejde udělat pro peníze, ale jde udělat, protože ho to baví. Jo, tak a já na ten zimák taky, protože mě to baví, každý zápas mě baví a čím je ten zápas věcovanější, tím jsem jakoby spokojenější. To pořadí určil los, ale jedna ta odpověď, myslím si, že získala první místo i v tom losu, bylo, že ten hráč fakt nemá žádný plán, že se prostě orientuje podle toho, jak to jde. A to si myslím, že někdy vystihuje, protože kluci na tréninku říkají, tyhle, my děláme nějaké cvičení a ty si tam jedeš to svoje, ty to zase upgradeoval na úplně jiný level a jedeš tam furt svoje, takže to se mi líbilo na tom, že ten člověk, jak, i když třeba neumyslně vystihl to, že nemám žádný plán a řídím se intuicí a takovým nadšením pro hokej. Někdy to nadšení je špatné, že někdy propadnu a zaviním gól, ale v jádru věci to nemyslím špatně. Jen velmi krátce se v nejnižší florbalové lize hřáli na Výsluní vedoucího celku tabulky Kojoti z Jablunkova. Ty předstihlo FBC Osiko Třinec po dvou vítězných zápasech 5. a 6. kola Moravskoslezské třídy mužů. FBC Osiko Třinec několik let hrálo městskou florbalovou ligu v Třinci a ženy bojovaly v nejnižší soutěži žen. Klub udělal krok k soutěžní budoucnosti a přihlásil tým mužů do nejnižší florbalové soutěže u nás. Vzniklo to víceméně s tím, že se kluci, kteří hrávali i extraligu kdysi v Havířově, někteří v Ostravě, v Třinci ještě kdysi, a v podstatě neměli jakoby kde hrát, nechtěli s tím skončit. Hrávali hodně, 90% hrává v městské lize v Třinci, která je, ale chtěli si zahrát i ještě soutěžně, mají na to. Takže z toho popudu vlastně vznikl nějaký nápad udělat manšaft. Pak jsme se domluvili vlastně s Jirkou Sikorou z Osika, který říkal, že by byl ochotný a bude rád vlastně něco sponzorovat, takže jsme se domluvili s ním. A na to vznikl vlastně klub Osiko, přihlásili jsme se teďkom do poslední soutěže, úplně nejspodnější. A hraje se vlastně teďkom nějaký pátý zápas, takže je to úplně na začátku. Tým mužů čeká směrem k české florbalové elitě dlouhá cesta. Osmá florbalová liga je pro zkušené Osiko jen přechodnou soutěží na cestě výš. Většinou to jsou kluci pozbíraní, kteří hrávají někde po tělocvičnách, taky se dohodli asi, že si to chcou zkusit. U nás ten mančaft je složený z 90% hráčů, kteří mají zkušenosti už s ligou, jak s extraligou, tak i ti mladí už hráli nějaké soutěžní zápasy, takže tam ta kvalita je určitě vidět, je to poznat. U nás je to spíš ještě o tom, že se sehráváme, máme jenom jednou týdně tréninky, takže je to málo. Jinak určitě hratelně, měli bychom je všechny ty mančafty přehrávat. My jsme v neděli 3. listopadu sledovali utkání 5. kola Moravskoslezské třídy mužů, ve které Osiko hrál o návrat na čelo tabulky, na kterém se přechodně usídlili Kojoti z Jablunkova díky většímu počtu odehraných zápasů. Florbalový tým Bazinga Ostrava neměl být podle papírových předpokladů pro domácí Osiko soupeřem. Třinečtí po 4 kolech bez porážky jednoznačně přehrávali poslední celek tabulky a po první třetině vedli 3-0. V úvodu druhé části to byli hosté dokonce v oslabení, kdo mohli jako první otevřít brankový účet třetiny. Hráči ve světlých dresech nakonec dokázali přesilovku zužitkovat a zvýšit na 4-brankové vedení. V dalším průběhu se ostravským přece jenom podařilo snížit, a to dokonce 2x. Když v 18. minutě potrestali chybnou rozehrávku domácích, snižovali už na 4-2. Pokud se Osiko chtělo v tabulce dotáhnout na největšího soupeře v této soutěži, Jablunkov muselo v obou nedělních zápasech zvítězit. Komplikace tak nepřicházely v poslední 12. minutovce do úvahy a zvýšení skóre na 5-2 ve 26. minutě toho bylo odrazem. Hosté ovšem krátce na to znovu dokázali kontrovat a snížením na 5-3 zůstat v zápase.
K jejich smůle jen do 29. minuty, kdy Osikov rozmezí několika desítek sekund dvěma brankami rozhodlo zápas. Vedení 7-3 přineslo uklidnění a relativně pohodovou koncovku. Mělo by to být více jednoznačné, ale kluci zbytečně potom začali zmatkovat, stresovat. Já jsem jim říkal, je to hodně. Snažili se dát po každé gol, což je taky zbytečné, ale říkám, my máme málo tréninku, takže je to ještě, my i ty zápasy využíváme k tomu, že se teprve sehráváme, říkáme si nějaké věci, takže je to pro nás trénink pořád. I ve druhém nedělním měření sil se soupeřem ze dna moravskoslezské třídy Štěpánkovicemi B bylo Osiko vítězné po výhře 11-0. Díky lepšímu skóre se tak znovu posunulo do čela tabulky. I přes výborné výsledky mužů a očekávaný postup do vyšší soutěže jsou plány Osika dlouhodobější. Ten klub se zakládá z toho důvodu, že chceme vychovat mládež. To je pro nás 100% úkol a ten základní, to, co budou hrát muži, je, nechci říct, jakoby druhotné, ale je to o tom, že chceme fakt udělat klub, který bude mít obrovskou základnu, hlavně na těch dětech chceme zakládat, protože je zbytečné mít muže někde nahoře a potom nemít z čeho brát. Jo? To je špatně, protože ten klub potom zanikne. Ve svížném tempu s nejrychlejšími sporty, které se hrají, jsme se dostali k závěrečné znělce Třineckého magazínu. Mějte pohodový den.